Audiotéka uvádí audioknihu Krise Olda Neklidné pobřeží Přeložila Alžběta Lexová. Čte Aleš Procházka Pro Nataniela, toho nejlepšího kluka Mortensenová se vytratila ještě než stačil Erik Alse zaplatit kávu, a nyní se venku opírala o hlídkový vůz a kouřila. Mezi jednotlivými šluky popíjela čaj a o Katě Erimu nastavovala záda. Evidentně o jeho společnost nestála. Erik Alse ji sledoval přes výlohu benzínky a rozhodl se zůstat uvnitř. Bylo krátce po sedmé ráno. Za půl hodiny vyrazí zpět do Toršaunu, samozřejmě v tichosti, a jejich směna bude díky bohu u konce. Strávit téměř 8 hodin v mrazáku není žádná legrace. Začal si ledabile prohlížet pohlednice na stojanu u dveří, protože nic lepšího na práci neměl. Přejižděl očima po všudy přítomných papuchalcích, ovcích a křiklavě zbarvených domcích na pozadí hornaté krajiny, a říkal si, že by jednu pohlednici mohl koupit a něco na ní Anice napsat. Vnímala by to jako romantické a kajícné gesto? Ve svém současném rozpoložení nejspíš ne, a bez tak nevěděl, co by jí měl psát. Ery popravdě stále nechápal, proč kolem toho Anika nadělala tolik poviku. Byla to přece jen jedna fotka. Anice to na ní slušelo a Ery ji neukázal všem na stanici, jen Arnemu. Ačkoliv takhle s odstupem se i to zdálo jako špatný nápad. Nicméně týden by jí na vychladnutí stačit mohl, ne? Aniku Mortensenovou venku netrápil ani silný vlhký vítr, ani to, že se Eri cítí ukřivděně. Dobře mu tak. Sice by si vystačila i s tím, že Eri ho na chodbách stanice okázala, ignorovala. Ale společná noční směna z neděle na pondělí byla ještě lepší, protože mu díky tomu mohla jasně sdělit, co si o něm myslí. Dá tomu ještě pár dní a pak se možná, možná nechá udobřit. Vůz šest, slyšíte mě? Z vysílačky se ozval Tynin hlas. Anika odpověděla dřív, než stačil Eri zareagovat. Ano, Tyno, jsme tu. Mohli byste zajet do Tjarnuviku k odpočívadlu u radiového vysílače na misu? Jakob Nibos se nám ozval na tísňovou linku a nahlásil opuštěné auto, ve kterém je prý muž v bezvědomí. Sanitka už je na cestě, ale jede z Lerviku, takže jste blíž. Došlo tam ke zločinu? Zatím nepotvrzeno. Anika vyfoukla poslední obláček kouře a pak típla cigaretu. Dobře, pokusíme se tam dostat co nejdřív, slíbila Tyně a zahodila kelímek do koše. Vyrážíme. Ery právě vyšla ze dveří benzínky. Mám řídit, zavolal na Aniku cestou k autu. Nechciš si odpočinout? Anika beze slova zavrtěla hlavou. Eri si frustrovaně povzdechl. For helvity, Aniko. Ale to už Anika Mortensenová vklouzla za volant a diskuze byla u konce. Za necelých deset minut dorazili k odpočívadlu na východním výběžku zálivu u Tjernviku. Nacházeli se docela vysoko. Útes čněl do výšky dobrých 40 metrů nad mořem, a zrezivělá Toyota zaparkovaná na štěrku se zlehka pohupovala v nárazech větru. Anika zastavila za Toyotou. Zdálo se jí, že je auto prázdné. Ale jakmile s Erim vystoupili, zahlédli asi o 20 metrů dál muže, který na ně volal od otevřených dvířek tmavomodrého BMW řady 5, zaparkovaného oku dál ve svahu pod úrovní silnice. Mužova slova se ztrácela ve větru, ale jeho gesta byla dostatečně výstižná. Anika s Erim zamířili za ním. Jako první Anika uviděla roztříštěné okýnko u řidiče. Sklo bylo vysypané na štěrku, ale nezdálo se, že by tu došlo ke strážce nebo k nehodě. V zápětí uviděla i bělovlasého muže zhrouceného na volantu. Nejevil známky života. Ara Nibo? Jsme strážníci Mortensenová a Kalse. Tohle je oběť? Já, přikývl Nibo důrazně. Nevím, co s ním je. Nemůžu ho probudit. Nebo byl čerstvý šedesátník v montérkách a vlněné čapce a teď, když mohl celou záležitost přenechat policii, si viditelně oddechl a ustoupil od auta. Podívám se na něj, nabídl se Erik, který sebou přinesl z jejich vozu lékárničku. Anika nic nenamítala. Uhnula mu z cesty a připojila se k Jakobu Nibovi. Můžete mi popsat, jak jste ho našel? zeptala se. Kdy přesně? Asi před dvaceti minutama díl to nebude, zamyslel se Nibo. Projížděl jsem kolem a přišlo mi zvláštní, že by tu někdo zaparkoval a tak jsem zastavil. Říkal jsem si, že možná píchnu nebo má poruchu a pak jsem ho uviděl. Myslel jsem, že spí, ale když jsem zabušil na okýnko, nereagoval. Vzal jsem zakliku, ale byl zamčený. A tak jste rozbil okénko? Nibo neochotně přikývl. Nevěděl jsem, co dělat a bál jsem se, že je mrtvej, nebo tak? Neznámému muži ry podle povislých tváří a bílého strniště odhadoval něco přes sedmdesát. Na krku mu nahmatal slabý puls a všiml si, že se mužova ramena pod semišovým sakem s každým pomalým mělkým nádechem mírně nadzvedají. Na levém spánku měl neznámý bouly a šrám, ale nevypadalo to vážně. Ery vzal muže za rameno a zatřásl s ním, tentokrát o něco silněji, ale pořád opatrně pro případ, že by měl skryté zranění. Halo? Slyšíte mě? Jsem policista. Nic. To už k němu došla Anika. Zkontrolovala okolí auta a pak se předklonila, aby mohla nahlédnout dovnitř. Má nějaká zranění? zeptala se Eriho a zběžně zalétla pohledem k mužově hrudi, než její pozornost zaujala naleštěná ořechová pažba brokovnice. Zbraň byla opřená o sedadlo spolu a hlavně mířili k zemi. Kromě té boule na hlavě se zdá být v pohodě, odpověděl Ery. Proč? Anika Mortensenová se vrátila ke dvířkám řidiče. Protože tu je krev, řekla. Určitě? Anika Eriho spražila pohledem a pak sáhla po vysílačce. Centrálo, tady vůz 6. Můžete nám k Tjernu Viku poslat někoho z kriminálky? Za Haldarsvikem začínala silnice stoupat a před detektivem Jaltim Hensem se rozevřel výhled na rozbouřené vody průlivu Sundýny. Vítr byl tady nahoře prudší a trhal mraky, z nichž na vzdálenou krajinu v okolí vesnice a je dopadaly paprsky slunečního svitu a tam, kde se dotkly mořské hladiny, získávala voda tmavě tyrkysový odstín. Hansen nebyl uhlazený typ, alespoň ne na pohled. Měl na sobě bundu a pod ní tlustý tradiční svetr, džíny a pevné boty. Krátce zastřižené vlasy mu na temeni už trochu řídly a volant svírali hrubé dlaně s krátkými prsty. Vyzařovala z něj apatie a flegmatická povaha. Takže působil jako někdo, kdo by se cítil nejlépe na lodi nebo na poli. Rozhodně nevypadal jako muž, který si potrpí na titěrnou policejní práci. Hence byl však u policie už 21 let, a v mnoha ohledech mu skutečnost, že na to nevypadá, poskytovala výhodu. Lidé s policisty nemluvili rádi, ale když už nebylo zbytí, dávali přednost rozhovoru s někým, jako byl hence. Nepřipadal jim odlišný a měli pocit, že porozumí jejich problémům a bude s nimi jednat s klidem a otevřeností, což Jalty Hense vesměs i dělal spatřil před sebou radiový vysílač a přibrzdil. V zápětí podkoly Volva zakřupal štěrk a hen se zastavil zahlídkovým vozem, v němž zahlédl Aniku Mortensenovou. Anika se ohlédla a zamávala Hencemu mu na pozdrav. Potom něco nahlásila do vysílačky. Hence otevřel proti větru dvířka a vystoupil. Vítr se s nepříjemným kvílením proháněl lanovým a spárami vysílače, otřásal solárními panely a pleskal Henseho bundou. Anika Mortensenová se k Hencemu připojila a další poriv větru jí schrnul plavé vlasy z tváře. Navzdory naducané policejní bundě a masivnímu opasku se pohybovala s lehkostí a dokonce jakousi ladností. Čau, Jalty, zahulákala na Henseho přes svist větru. Nazdár, odpověděl Hence. Jak to, že jsi tu sama? Anika se zašklebila. Řekla jsem Erimu, aby jel sanitkou s obětí. Nechtěla jsem tu s ním trčet a dívat se na ten jeho kyselý ksicht. Hence se uchechtl. Pořád jste na nože. Jo, protože je to pořád debil, odpověděla Anika rozhodně a vytáhla si zbloudilý pramínek vlasů z úst. Nezměníš ho. Kdo říká, že chci? Hence se znovu zasmál a pak se rozhlédl. Tak, co tady máme? Tohle odpověděla Anika a ukázala na BMW. Víš, komu patří, ne? zeptala se. Hen se přikývil. Signaru Ravensfialovi. Proto na nás Ari tak tlačí? Inspektor Ari Niklasen byl slušný chlap, ačkoliv se neřadil k těm nejstatečnějším. Starý Ravensfial měl na ostrovech jisté postavení, což Niklasen neopomněl Hencemu zdůraznit spolu s tím, jak nezbytné je postupovat správně. Museli být dostatečně diskrétní pro případ, že by se z toho vyklubal ostudný skandál, ale současně museli dát najevo odpovídající úroveň zájmu, pro případ, že by to bylo úplně jinak. Anika s Hencem vykročili k BMW a Anika mu cestou vylíčila, jak Jakob nibo auto a jeho majitele našel a proč kamenem rozbil okýnko. Potom se odmlčala, aby si mohl Hence v klidu prohlédnout vysypané sklo na štěrku před nimi. – A to BMW bylo zamčené, zeptal se. – Zkusil vůbec vzít kliku, než okno rozbil? – Tvrdí, že ano. – Dobře, přikývl Hence. A ta krev? Tady, řekla Anika a ukázala na rudohnědé cákance pokrývající horní část dveří. Hence si přidřepl a zadíval se na zaschlou krev zblízka. Po chvíli žourání si vzpomněl na své nové brýle a zašátral po nich v kapse bundy. Nasadil si je na nos a znovu si dvířka prohlédl. Největší kapky se nacházely nahoře, ale žádná z nich nebyla větší než jedna dánská koruna. Níže se nacházely menší stříkance, které směřovaly dolů a dozadu. Hence si byl celkem jistý, že se jedná o krev, ačkoliv samozřejmě nemusela být lidská. Znovu přejel pohledem celé auto. Kdo oběť identifikoval jako Signora Ravncviela? zeptal se. Před příjezdem sanitky jsem mu prohledala kapsy a našla tam peněženku, vysvětlila Anika. A ověřila jsem si poznávačku toho auta. Je jeho. Byl zraněný. Měl šram na hlavě a odřené koleno, které bylo vidět přes roztržené kalhoty. Nic, co by mohlo způsobit ty stříkance na dveřích. Podle záchranářů se tu nejspíš procházel, spadl a když se vrátil do auta, dostal infarkt nebo mrtvici. Mohl tu takhle být celou noc. Hmm. Přežije to. Anika pokrčila rameny. Vypadalo to s ním dost bledě. Hen se zadumaně pokýval hlavou a potom vytáhl z kapsy latexové rukavice, navlékl si je, a začala proskoumávat vnitřek auta. Záchranáři a Jákop nebo samozřejmě vůz už do značné míry kontaminovali, ale Hence se přesto chtěl pokusit zachovat co nejvíce důkazů než zjistí, o co tady jde. Otevřel dvířka u řidiče a nakoukl dovnitř. Signar Ravensfial si očividně potrpěl na pořádek. Třeba, že krémové kožené řidičovo sedadlo bylo nyní zamazané močí a výkaly a na koberečku pod volantem se třpitily skleněné střepy. Hence se natáhl k zapalování a zkontroloval polohu klíče. Motor byl vypnutý. Hence se klíčem pootočil do první pozice a palubní deska se rozsvítila. Blikala na něj kontrolka nádrže a když se podíval na příslušný budík, zjistil, že autu došel benzín. Byl motor zapnutý nebo vypnutý, když jste přijeli? Zapnutý. Eryho z bezpečnostních důvodů vypnul, ale nádrž je úplně prázdná. Motor nejspíš běžel celou noc a spálil všechen benzín. Nebo tady zastavil právě proto, že mu benzín došel, podotkl Hense, ačkoliv se sám klonil k Aničině verzi. Hense vylezl ven, přešel na druhou stranu k sedadlu spolujezdce a podíval se do přihrádky v palubní desce. Mentolky, balíček kapesníků. Potom otevřel zadní dvířka a prohlédl si brokovnici, která ležela zlomená a otevřená na sedadle. Nábojnice byly stále na svém místě. A když je proskoumal víc zblízka, všiml si, že v mosazném kování jedné z nich je viditelný důlek od zápalníku, zatímco druhá je zcela netknutá. Neříkala si, že byla brokovnice vepředu, zeptal se Aniky. Jo, opřená o sedadlo spolujezdce. Zajistila jsem ji a přesunula dozadu, vysvětlila. Měla jsem rukavice. Dobře, zabalíme ji pro techniky. Podíval se někdo do kufru? Pokud vím, tak ne. Hence přešel k zadku auta, chvíli šátral prsty po tlačítku na otevírání a pak nahlédl dovnitř. Na koberečku nebylo jediné smítko, stejně jako ve zbytku auta. Ležel na něm jen laciný kufřík z umělé kůže s plastovým uchem. Hence si ho přitáhl k sobě a otevřel západky. Nadzvedl víko a spatřil několik úhledných balíčků tisíci korunových bankovek zajištěných proužky papíru. Bylo jich tam nejméně dvacet. Anika Mortensenová tiše hvízdla. Zatraceně zamumlala. Věděla jsem, že jsou Ravensfialovi v balíku, ale jezdit stolika penězí v autě, možná je tu i víc než milion. Jalty Hence došel ke stejnému závěru. Ještě chvíli si obsah kufříku prohlížel, pak zaklapl víko a zacvakl západky. V duchu si vybavil Áryho Niklasena, který ho nabádal, aby postupoval co nejopatrněji. Budeme potřebovat pytle na důkazní materiál, řekl. A měli bychom to auto odtáhnout, aby se na ně mohli podívat technici. Takže podle tebe tady došlo ke zločinu? co myslíš ty? Anika Mortensenová si vůz chvíli zadumaně prohlížela. Nevím, ale ať už se tady stalo cokoliv, rozhodně to smrdí. Hen se přikývl. Souhlasím. A proto budeme raději postupovat podle předpisů. Část první Kapitola první Úterý. Tuždaur. Při přistání na letišti na Vóguaru jsem toho moc neviděl. Výhled mi kazila nízká oblečnost a navíc jsem seděl u křídla. Jakmile letadlo dosedlo na zem, zvedl jsem se a spolu s ostatními se došoural uličkou k východu. V úhledné řadě jsme se stoupali po kovových schůdcích a zamířili k terminálu. Nebyl důvod ke spěchu. Většina cestujících vypadala na fájřany nebo dány a měla na sobě slušné oblečení, jako by se chystali do kostela, nebo jako by cestování letadlem bylo nějak sváteční. Já se tolik nesnažil a říkal jsem si, jestli mě to odlišuje už na první pohled, nebo jestli stačí vrstvy jinakosti, které jsem nazbíral během více než třiceti let v zahraničí. V pubertě jsem se do těch vrstev snažil zahalit co nejvíc. Chtěl jsem získat novou kůži a zamaskovat veškerou odlišnost. Ale zašel jsem ještě dál. Mnohem hlouběji. Podle Kety, mojí tety, jsem během prvních tří měsíců, které jsem u nich strávil, neutrousil ani slovo. Bylo mi teprve pět a když jsem konečně promluvil, Držel jsem se výhradně angličtiny. fireštinu a dánštinu jsem naprosto ignoroval. Důsledek traumatu. Alespoň takto Kety a Pítrovi tvrdil dětský psycholog. Já si na to nevzpomínám, ale osobně jsem to vždycky vnímal mnohem jednodušeji. Už v pěti letech jsem věděl, že se na ostrovy nikdy nevrátím. Tak proč lpět na jazyku? Proč bych měl dobrovolně vyčinívat z kolektivu kvůli jí jménu, které nikdo neumí správně vyslovit? Jen ke mě zarputile oslovovala Jane. A kdo v Anglii by se obtěžoval dávat přízvuk na poslední slabiku Rejná? Jan Rejna bylo prostší. A tak jsem se jím stal. Den před odletem na ostrovy jsem se stavil u nich doma. Kety právě telefonovala. Mluvila faersky a jen ke mně na vteřinku zalétla pohledem, než se odvrátila a začala si co si zapisovat do bloku. Pítra jsem našel v kuchyni. Potřásli jsme se rukama, objali se a odtáhli. Jako vždycky. I v 68 byl Pítr Sherland plný života. Měl černou bratku prokvetlou stříbrem, pravidelně poslouchal Rádio 4 a luštil křížovky v Daily Telegrafu. Třikrát týdně chodil plavat a první známky Parkinsona se zatím projevovaly jen nepatrným třesem levé ruky. Rád tě vidím, řekl. Kety se snaží zjistit víc od personálu nemocnice v Torshaunu, dodal nadbytečně. Přikývl jsem, abych mu dal najevo, že jsem ho sice slyšel, ale víc to rozebírat nechci. Pítr to pochopil. E, kafé? zeptal se Jo, díky. Otočil se ke kávovaru. Takhle se Pítr vypořádával s každým problémem nehledě na závažnost. Přistupoval k němu obezřetně a nikdy nedělal předčasné závěry. Na rozdíl od Kety, která byla vždycky se vším hned hotová. Plácla to první, co jí přišlo na mysl, a jen zřídka pak názor změnila. Věděl jsem, že v sobě mám směs obou jejich přístupů, ale mnohem víc jsem si vážil toho Pítrova. A taky jsem se ho snažil upřednostňovat i ve chvílích, kdy jsem se choval přesně jako Kety. Možná jsem se tím Pítrovi snažil dát najevo, jak moc si vážím toho, co pro mě udělal. Dal mi domov adoptoval mě a vypořádal se i se všemi problémy, které následovaly. Stále jsem nevěděl, co všechno musel obětovat, když mu do života spadl traumatizovaný kluk. Nikdy jsem se neodvážil zeptat. Jen jsem se pokoušel být co nejslušnější. Nedělali ti v práci problémy, zeptal se Pítr a postupně jedno po druhém, to kvůli třasu v ruce, postavil na stůl dvě espresa. Ne, zvládnu to i bez mě, odpověděl jsem a na okamžik té lži zalitoval. Pítr pokýval hlavou a posadil se. Můžeš k tomu něco říct? Hm, Právník tělem i duší. Pokrčil jsem rameny. Mocné. Došlo k zatčení, ale na obvinění toho ještě nemáme dost. Pítr si lokl kávy. Poslyš, spustil jiným tónem, ale než stačil větu dokončit, objevila se ve dveřích kuchyně Kety. Přistoupil jsem k ní a políbil ji na tvář. Byla to stále krásná žena. Vysoké lícní kosti, plavé, postupně sestříhané vlasy prokvetlé šedivými pramínky a rozesmáté modré oči, které byly nyní nezvykle vážné. Polibek opětovala a pak se odtáhla. Musíš jet, Jane, řekla bez obalu. Napadlo mě, jestli se to, že právě telefonovala faersky, odrazilo na hutnějším přízvuku, nebo se mi to jen zdá. Co říkali? Vrátil jsem se ke své židli, jako bych se tím mohl vzdálit od odpovědi. Je to s ním vážné. Měl rozsáhlou mrtvici. Zemře? To nevědí, Kety zavrtěla hlavou. Ale když jsem se zmínila, že zavolám jeho synovi, řekli, že by podle nich měli příbuzní přijet co nejdřív. Používají všechny nemocnice stejný slovník eufemismu, zadumal jsem. Nemůžu s tím nic dělat, namítl jsem. O to nejde, na vteřinku zněl její hlas podrážděně, jako bych ze sebe naschvál dělal blbce. Nejet tam, Neposadila se a já věděl, že se ani neposadí. Taková byla. Stála si za svým, dokud jsem nepovolil nebo neodešel. Žádné kompromisy. Nemůžu se jen tak sebrat a odjet, bránil jsem se. Další lež. Chceš mi tvrdit, že tě v práci neuvolní, abys mohl navštívit umírajícího otce? Teď předstírala nedůvtipnost pro změnu ona. Kety, zavrtěl jsem hlavou. Nemůžeš mě k tomu přinutit, řekl jsem. Proč bych tam jezdil? Kdyby už byl mrtvý, ani bych nad tím neuvažoval. Pravda. Proč bych se na ostrově vracel? Jen abych postal na hřbitově? Jenže Signar Ravnsfial ještě nezemřel. Byl v komatu, kde si na půl cesty. Podobně jako otázky, které se mi vždycky honily hlavou, ale které jsem ještě nepoložil ani na ně nezískal odpověď. Ono ještě působilo dojmem, jako by na to stále bylo dost času, ačkoliv už nejspíš bylo pozdě. Tak proč bych tam jezdil, abych stál u jeho postele? Kdyby byl Signar mrtvý, už by se nedalo nic dělat, prohlásila Kety. To by bylo něco jiného. Teď máš možnost volby. S tím dokážu žít. Fajn, protože budeš muset, rozhodně zakývala hlavou. Katy, ozval se Pítr s téměř nepostřehnutelnou výčitkou v hlase. Katy ale neustoupila. Když tam nepojedeš, nikdy se to nedozvíš. Nepotřebuju to vědět. Ale ano, potřebuješ. Nevidíš to? Možná to nechceš vidět, jenže já ano. Zhluboka jsem se nadechl. Ve výslechové místnosti jsem obvykle dokázal přesně vycítit ten okamžik, kdy se podezřelý na druhé straně stolu přiblížil bodu zlomu. Nastala odmlka, balancování na hraně a pokud jeho následující slova nebyla bez komentáře, pak bylo jasné, že pravda vyjde najevo. Nehledě na to, jak pomalu se z něj drala ven, rozhodnutí už padlo. Mojí obdobou bez komentáře nyní bylo vstát a odejít. Už jsem to zkoušel, ohradil jsem se. Kety zavrtěla hlavou. Bylo ti sedmnáct, namítla. Zkus to znovu. Pás se zavazadly se dal do pohybu a zanedlouho se na něm objevila moje taška. Pronesl jsem ji přes neexistující pasovou a celní kontrolu, prošel jsem vstupní halou a vynořil se z nízké budovy terminálu. Lidé už se rozcházeli k autům a minibusům, ale já se na chvíli zastavil pod venkovní střížkou, abych se trochu aklimatizoval. Člověk tu měl pocit, jako by se ocitl vysoko v horách – Nízká šedivá oblačnost se sem tam protrhala a na mokrém asfaltu parkoviště se zatřpitily sluneční papesky. Vzduch byl svěží, dokonce chladný v porovnání s nezvykle teplým zářím, které zažívala Anglie, a silný vítr proháněl po obloze mraky převalující se přes zaoblené vrcholky kopců a údolí. Okolní krajina byla hnědozelená a holá, beze stromu, a na několika místech se rýsovaly černé kusy skal, připomínající dlouho pohřbené kosti hor, jež postupně odhaluje eroze. Ten pocit jsem dobře znal. Druhé tak si v řadě minivan bylo volné. A já si sedl dozadu přímo za řidiče, abych mu dal najevo, že si nechci povídat. Namísto toho jsem chvíli hleděl do mobilu a jakmile jsme opustili letiště, Začal jsem sledovat ubíhající krajinu. Ostře řezanou, ošlehanou větrem a protkanou spoustou potůčků a vodopádů. Cesta se příjemně vinula a vyvolávala v člověku dojem, že se ocitl na projížďce v nějakém národním parku. Stejně vyumělkovaně působily i vesničky a osady v údolích a zátokách. Domky v nestálém slunečním svitu zářily základní paletou barev Prosté a hranaté jako ilustrace z knížky pro děti. Připadaly mi zvláštní, ale nedokázal jsem říct proč. Jakoby byly cizí a povědomé zároveň. Proč ale povědomé? Byla to skutečná vzpomínka? Nebo se mi vybavovaly jen obrázky z knih, jimiž jsem listoval jako kluk. Ať tak či onak to byly ozvěny hluboké minulosti. Zdob předtím, než mě Lydia z ostrovů odvezla, a já, jako obvykle, onou prázdnotou dětství, života tady a prvních let v Anglii, nedokázal proniknout. Bylo to už hrozně dávno. A já nakonec veškeré snahy vzdal a jen sledoval krajinu za okínkem, aniž bych se soustředil na cokoliv konkrétního. Necítil jsem se tu jako doma, protože tohle. Můj domov nebyl. Kapitola druhá Cestou do Toršaunu slunce zmizelo za mraky a polojasno vystřídal jemný deštík. Přemluvil jsem taxikáře, aby na mě počkal, než si odložím zavazadla v hotelu Stream, a pak jsem s ním pokračoval dál, Budova nemocnice zvenku připomínala panelák. Taxík mě vysadil před hlavním vchodem a já řidiči zaplatil z brusu novými dánskými bankovkami z obálky, kterou mi dali ve směnárně. Potom jsem prošel posuvnými skleněnými dveřmi a rozhlédl se po vstupní hale. Na příjmu mi řekli, že právě začaly návštěvní hodiny a poslali mě do třetího patra. Vyjel jsem výtahem nahoru a po šipkách s nápisy ve fireštině došel až k sesterně. Zeptal jsem se, kde najdu pokoj Signara Ravensfiala a sestřička, které nemohlo být víc než třicet, se na okamžik zamyslela, jako by potřebovala v duchu přepnout do angličtiny. Omlouvám se, ale návštěvní hodiny jsou pouze pro rodinné příslušníky, řekla. Jsem jeho syn, odpověděl jsem. Z Anglie. Věděl jsem, že ten dovětek byl rozpačitý, směšný pokus ještě se na chvíli distancovat od jakýchkoliv rodinných vazeb a udržet si je od těla, i kdyby jen na pár minut. Aha, ovšem, zamumlala sestra. Teď je u něj rodina. Povím jim, že jste tady. Co kdybyste zatím počkal v návštěvní místnosti? Následoval jsem ji za roh do čekárny s pevnými sedačkami a výhledem na přístav. Prosklenou stěnou sousedící schodbou bylo dovnitř dobře vidět. Sestra mě tam nechala a pokračovala chodbou dál, ale já se neposadil. Namísto toho jsem čekal ve dveřích. O několik minut později se sestra vynořila z jednoho z a s úsměvem mě minula. Ze stejných dveří v zápětí vykoukl muž, rozhledl se po chodbě a pak vykročil ke mně. Okamžitě jsem ho poznal. Magnus Ravensfial byl muž na Prahu čtyřicítky a jeho podoba se Signarem se nedala přehlédnout. Oba měli podsaditou postavu, stejné výrazné rysy a hrubé vlasy. Uvědomil jsem si, že Magnus je nyní jen o několik let mladší, než byl Signar, když jsem ho viděl naposledy. Bylo to zvláštní. Jakoby byl čas do téhle chvíle nepřirozeně stlačený a najednou udělal obrovský skok vpřed. Já ty Magnus Ravensfjall. Hvat tuher. tu her. Sice jsem mu nerozuměl, ale strohý věcný tón mě nenechal na pochybách. Magnus Ravensfjall mě považoval za nepříjemnost, které se musí zbavit. Zavrtěl jsem hlavou. Omlouvám se, nemluvím faersky. Magnus se zarazil a podezřívavě si mě změřil. Jsem Magnus Ravensfjall, řekl. Jan Reina, Podal jsem mu ruku, ale ignoroval ji. Co tady chceš? Nechal jsem tu otázku chvíli vyset ve vzduchu, dost dlouho na to, abych mu dal najevo, že na mě jeho nepřátelství neudělalo dojem. Přijel jsem navštívit tvého otce, odpověděl jsem. Zamračil se, jako by mě nachytal při lži. Je to i tvůj, otec prohlásil. Vlastně není, Zavrtil jsem hlavou a jestli jsem doufal, že tím Magnusovu podezřívavost rozptýlím, mílil jsem se. Dopadlo to přesně naopak. Nahrbil se a náhle připomínal ledoborec, který neuhne před žádnou překážkou, čímž mi opět připomněl svého otce. Když jsem Signara viděl naposledy, působil na mě dojmem bíka. Nic tu pro tebe není, oznámil mi Magnus, jako by chtěl tuhle záležitost vyřešit jednou pravdy. Znovu jsem zavrtěl hlavou a pokusil se převést rozhovor do příjemnější roviny. Já nic nechci, ujistil jsem ho. Dostal jsem zprávu, že je na tom špatně a... Od koho? Od koho jsem se to dozvěděl? Ano. Záleží na tom? Všiml jsem si, že na chodbě kromě nás stojí ještě žena, blondýna. Zdálo se, že se mezi nás nechce plést. Věnoval jsem jí jen zběžný pohled a pak jsem se znovu zaměřil na Magnuse. Podívej, já nechci dělat problémy, proto jsem nepřijel. Tak já se zeptám znovu, opáčil Magnus. Co tady chceš? Chtěl jsem ho jenom navštívit, nic víc. Neviděl jsi ho přes 20 let a najednou se tu z čista jasna zjevíš. Proč? Byl urputný a paličatý. Nadechl jsem se k odpovědi, ale než jsem stačil promluvit, došlo mi, že mám Magnuse plné zuby. Jeho zatvrzelost nedávala smysl, ba co víc. Byla naprosto směšná a zbytečná. Mával jsem rukou. Fajn, kašli na to, řekl jsem a odvrátil se. Přijdu později. Obrátil jsem se k odchodu a ještě jsem slyšel, jak Magnus cosi fajersky zabrblal, ale ignoroval jsem ho a pokračoval dál. Na konci chodby jsem zabočil a zastavil se u půltu, za kterým zdravotní sestra právě s kým si telefonovala. Čekal jsem, až domluví a snažil jsem se potlačit podráždění. Měl jsem vztek na sebe za to, že jsem to nezvládl lépe, i na Magnuse za jeho tvrdošínost. Ale co jsem vlastně čekal? Že si jen tak nakráčím do nemocnice, podívám se na signara v kómatu a jednoduše odejdu? Nebo jsem se opálil dětinskou nadějí, že se signar zázračně zotaví a... a udělá co? Sestra zavěsila. Mohl bych mluvit se sig... s otcovým lékařem? Rád bych se ho zeptal na otcův stav, vysvětlil jsem. Je to možné? Omlouvám se, ale doktor Heineson tady právě teď není. Co kdybyste zavolal zítra? Dáte mi číslo, prosím. Ovšem. Našla kousek papíru, napsala mi na něj číslo a podala mi ho. Zdá se, že je na tom dnes lépe, prozradila mi, jako by mě tím chtěla utěšit. O trošku. Přikývl jsem. Děkuju. Tak. Založil jsem si lístek s číslem do peněženky a zamířil k výtahům. Stiskl jsem přivolávací tlačítko a pak jsem se otočil k oknu s výhledem na parkoviště. Jane? oslovil mě ženský hlas. Pomalu jsem se otočil. Ano? Pozorovala mě s nepatrnou vrázkou mezi obočím, která se nevyhladila ani poté, co jsem se k ní obrátil čelem. Byla vysoká, určitě přes metr sedmdesát a sladěná do odstínů šedé a černé. Tmavé kalhoty, boty i tlustý vlněný kardigan. Měla plavé vlasy stažené do culíku a ve tváři charakteristické skandinávské rysy zvýrazněné neústupnou bradou. Hádal jsem, že by mohla být o kousek starší než já, ale jistý jsem si tím nebyl. Jsem Frida, představila se a očividně čekala, že mi její jméno bude povědomé. A, omlouvám se, ale... Frida Solskerová řekla a pak jakoby na vysvětlenou dodala. Moje matka Estur je Signarova sestra. V tu chvíli mi to rozvaklo. Estoru Solskerovou Kety zmiňovala nejčastěji. To od ní obvykle získávala novinky a zprávy o dění na ostrovech, které mi pak navzdory mému nezájmu tlumočila. A od ní se Kety také dozvěděla o Signarově mrtvici. E, ano, ovšem, promiň, zamumlal jsem. Frida zavrtěla hlavou. Očividně omluvu nevyžadovala. Podala mi štíhlou ruku s dvěma stříbrnými prstínky. Její stisk byl pevný a teplý. Vzpomínám si na tebe jako na malého, když jsi tu ještě žil, řekla. Ale jsou to jen e, střípky. Já si nepamatuju na nic, opáčil jsem. Nebo skoro na nic. Přikývla, jako by ji to neudivovalo. Byl jsi ještě kluk mladší než já a už je to hodně dávno. Jo. Změřila si mě, jako by mě v duchu hodnotila a pak znovu promluvila. Viděla jsem tě s Magnusem. Aha, odtušil jsem suše. Nese to dost těžce. Se signarem jsou si blízcí a ta mrtvice byla jako blesk z čistého nebe. Vypadalo to, že nepřežije. Nemusíš mi nic vysvětlovat, ujistil jsem ji. Vyznělo to ostřeji, než jsem zamýšlel, ale Frida jen přikývla. Víš, jak na tom je? Zeptal jsem se. Byla jsi u něj? Ano, na chviličku. Jeho stav je pořád vážný, ale snad se zlepšuje. Je to silný chlap. Jasně. Výtah konečně dorazil. Dveře se otevřely a Frida jako by v tu chvíli dospěla k rozhodnutí. Je tu kavárna, vyhrkla. Nedal by si z kafe? Na vteřinku jsem zaváhal a pak jsem přikývl. Rád. V kavárně panoval docela klid. Byl to dvoupodlažní rohový prostor s prosklenou zdí s výhledem na kancelářské budovy ve svahu. Odnesli jsme si hrnky ke kulatému hliníkovému stolku u okna a posadili se na židle ze světlého dřeva a ocely. Frida se podle všeho stejně jako já rozhodla nepouštět do žádných vážných témat, dokud se neusadíme. Vyhovovalo mi to. Nebyl jsem zvyklý přemýšlet na úrovni rodinných vztahů a potřeboval jsem se v duchu srovnat s vědomím, že je Frida Solskerová moje sestřenice. Nasypala si jeden cukřík do černé kávy a pak ji s omluvným úsměvem zamíchala. Omlouvám se, řekla. Nejspíš mám výhodu. Jak to myslíš? No, asi o tobě vím víc, než ty o mně. Máma říkala, že přijedeš, ale nečekala jsem tě tak brzy. Jinak bych Magnuse varovala. Potřeboval varování? Frida byla bystrá žena a moje neomalené rýpnutí jí neuniklo. Možná to nebylo to správné slovo, opravila se rychle. Myslela jsem tím, že se na to potřeboval trochu připravit. První setkání s bratrem. Nevlastním bratrem. Ano, ano, ovšem. Můj tón byl zbytečně pedantský, ale Frida to nijak nekomentovala. Snažil jsem se zařadit zpátečku. Frida za moji špatnou náladu nemohla a ani tu se mnou teď nemusela být. Jak dlouho se můžeš zdržet, zeptala se. Dávala mi prostor k tomu, abych se mohl vymluvit na práci nebo na cokoliv jiného, kdybych chtěl. Pár dní, uvidím. Začínám si říkat, že to celé byl špatný nápad. Frida zavrtěla hlavou. Nesmysl. Je dobře, že jsi za ním přijel. Myslíš, že bych se k němu měl přes Magnuse probojovat? Zamyslela se, jako by to opravdu zvažovala a pak řekla, možná ti můžu pomoct. Pracuju tady v nemocnici, takže kdybys chtěl za Signarem zajít mimo návštěvní hodiny, zařídím to. Co děláš? Zeptal jsem se, abych se nemusel k její nabídce vyjádřit hned. Jsem poradkyně. Věnuju se ve dětem a dospívajícím, odpověděla, ale od původního tématu se odvést nenechala. Jestli chceš, požádám doktora Heinesona, aby si na tebe udělal chvilku. Je to signarův ošetřující lékař. Věděl jsem, že bych to měl přijmout, protože tím zabiju dvě mouchy jednou ranou. Doktor by mi řekl, jak na tom signar je a současně bych mohl postát u signarovy postele a odejít. Splnil bych, proč jsem přijel a už bych se nikomu nemusel plést pod nohy. Možná by to tak bylo nejlepší, uznal jsem konečně. Jestli to není problém. Vůbec ne. Promluvím s Hansem, s doktorem Heinesonem a zavolám ti. Dáš mi čísla? Jasně. Zašátral jsem v kapse pro peněženku a vytáhl z ní vizitku. Byla pracovní, ale jinou jsem neměl. Díky. Vážím si toho. Frida si vizitku zběžně prohlédla, ale bližší zkoumání nechala na později a strčila si ji do kapsy. A co ještě víš, zajímalo mě. O tobě? Pokočila rameny. Vlastně moc ne. Máma je v kontaktu s Ketty a často nějaké novinky tlumočí i mě, ačkoliv ji sem tam neposlouchám tak pozorně, jak by si přála. Usmála se a já přikývl a trochu jsem se uvolnil. Já neposlouchám vůbec, přiznal jsem. Proto se Kety přestala snažit už před několika lety. Musíme pro ně být zklamáním. Já rozhodně. Lokl jsem si kávy a využil toho ke změně tématu. Znáš se s Magnusem dobře? Zeptal jsem se. Jste přátelé? Ne, to bych neřekla, odvětila Frida po chvilce zamyšlení. Jasně, je to můj bratranec, ale s Kristiánem jsme si blížší. Jeho mladší bratr, prohodila tázavě, jako by si uvědomila, že vlastně netuší, do jaké míry jsem obeznámený s rodokmenem našeho klanu. Jo, vím, ujistil jsem jí pobaveně. Některé informace člověku uvíznou v hlavě, i když ho to vlastně nezajímá. Tebe vlastní rodina nezajímá? Prohodila zlehka a nezávazně. Já však v životě položil už tolik návodných otázek, že jsem se nenechal nachytat. Nechtěl jsem znovu působit jako pedant, a tak jsem odpověď, která mě napadla jako první, zase polkl a pokrčil rameny. Kolik jsi z mého a Magnusova rozhovoru slyšela? Jestli ji můj úhybný manévr zklamal, nedala to na sobě znát. Kousek. Takže víš, co myslel tím, že tu pro mě nic není? Možná. Zaváhala a vůbec poprvé vypadala nervózně. Znáš čtyři fjordy? Zavrtěl jsem hlavou. Co je to? Signarův podnik, rybolov lososové farmy, zpracování ryb a tak. Hm. Nikdy jsem nepřemýšlel nad tím, co dělá nebo dělal, přiznal jsem. Věděl jsem, že to souvisí s rybolovem, ale nic víc. Je to velká firma? Já. Jedna z největších na ostrovech. Signar je bohatý. Něco takového mě vůbec nenapadlo a vrhalo to na celou záležitost nové světlo. Takže se Magnus bojí, že jsem přijel, abych... Co vlastně? Abych Signara oškubal? Schrábl dědictví? Ne, ne, to si nemyslím, vyhrkla Frida překotně. Ale, jak říkám, není to pro něj snadné. Určitě si ho zaskočil, ale vzhledem k tomu, jak Signara našli... Jak ho našli? Fridina ruka se zarazila na půl cesty k hrnku. Aha, já myslela, že to víš. Objevili ho kousek od Tjernuvíku v jeho autě. Podle policie tam takhle byl celou noc, ale nikdo neví proč. Proč tam jel? Přikývla a já z jejího mlčení vytušil, že to není všechno. A? pobídl jsem ji znovu zaváhla. Prý měl v autě spoustu peněz, a taky brokovnici a cizí krev. To jsem nečekal. Sám jsem nevěděl, co jsem vlastně čekal, ale tohle rozhodně ne. Frida mě neklidně sledovala, jako by se bála, jak s tou informací naložím. Vyšetřuje to policie, zeptal jsem se a opřel se. Já, myslím, že ano. Magnus včera říkal, že se vyptávali, jestli někdo z rodiny netuší, co Signar u Tjernovíku dělal, ale nic víc o tom nevím. Přikývl jsem a ještě chvíli nad tím dumal. Než jsem však stačil říct cokoliv dalšího, Frida se ošila a podívala se na hodinky. Omlouvám se, ale za pár minut mám klienta. E, ovšem, usmál jsem se. Díky, že jsi na mě udělala čas. Rádo se stalo, odvětila, jako by se to rozumělo samo sebou a já jí věřil. Promluvím s Hansem o Signarovi a pak ti zavolám. Nejspíš ráno. Může být? Jasně, ujistil jsem jí. Díky. Oba jsme vstali. Vzal jsem si bundu a uhnul, aby kolem mě mohla Frida projít, ale ona se zarazila. Můžu se zeptat, proč si Magnusovi neprozradil, od koho o Signarově mrtvici víš? Zeptala se. Pokrčil jsem rameny. Připadalo mi, že mu do toho nic není. A na štvátě. Jo, to taky. Pokývala hlavou, jako by se tím vysvětlovalo vše. Doprovodím tě ven, řekla.